Mně přijde strašně podezřelý, že děláte vážnou hudbu. Proč? No mně to přijde takový strašně solidní, jako dělat vážnou hudbu. No, solidní, jsem s tím měl takhle, já vám to řeknu, proč solidní, protože já jsem s tím měl na konzervatoři problém, já jsem tam musel cvičit na klarinet. No. A to prostě v 15, 16 mě dost nešlo. Chápu. Prostě kytara, Nirvana a už to jelo. U ohně na klarinet zoukama. No. Já vám tam řeknu, si zahraj, my jdem jinam. To s tím děje kam jinam. No. Jdeme k jinému ohni, hele no. Takže já jsem potom musel tu vážnou, ne musel, ale zkrátka jsem musel začít cvičit na klarinet, aby mě nevyhodili. Ano. Ve čtvrtém ročníku, protože už se schylovalo k maturitě. Jo. No a tak musel jsem začít cvičit, no. A mně se to líbilo, ta vážná hudba vždycky. Mhm. I když se to tam s tím rokovým, se to hodně bylo, ale no, se to dá spojit, všechno. No dobře, když teda chápu nástup zpěvákovi a takový, tomu jo. Rozumím všechno. Nebo teď tím pány. No a takový, ale že oni říkají, že jí přednesl málo dynamicky. To je každýho názor, každý subjektivní, každý má. A co kdybych tam byl já a byl bych takový jako nerozhodnej v tom dirigování, tak dohráli, ne? Těžko říct, no záleží, jak byste je hodně rozhodil. Ne, takže by hráli a já bych si třeba dal kafe chvíli, jako řekl bych, pokračujte. A dal bych si kávu, jak to jde, a pak bych zase to odložil a pokračoval. No, tak já myslím, že by to i zahráli bez vás. No, že jo. Ale nespolíhejte na to. No, tyž tak. Od toho je ten dirigent, aby to držel, no, ale aby se to nerozpadlo, no, a aby se to začalo a skončilo. Tak řeknu, že málo zkoušeli. Jo, no ale to už je vaše chyba. No není, já myslel, že zkoušeli řádně. Vy za to máte zodpovědnost. Jako dirigent. No ale to je hrozně náročný. Je, no. A já jsem pak chodil spát dřív než děti. Já většinou s nima usnu v posteli. No. No. No já byl už v 6 hodin odpoledne, jsem byl grogy, oni byli ještě 2 hodiny vzhůru, ale já už nemohl. No, to jsem lepší na tom. A vy vaříte jako plnohodnotný jídla, nebo objednáváte něco? Ne? No, plnohodnotný, no. Vy normálně jako vaříte? No, on hrozně snídaně, dobře vaří. Snídaně, večeře. Jo. No, ale taky se stane, že zavolám, nebo že sjedu pro pizzu, no. A jsme vlastně pořád stejný a měli jsme štěstí, že to někdo zachytil a tak to ještě dvakrát natočím. Ale jinak úplně to je vyčištěný jenom na takový pragmatický úkon, dát si věci, na to ještě zapomínáme všichni. No, tak to. Takže jako je vlastně obdivuhodný, že žijeme a vypadáme jako běžní lidi. A kreslení, malování, a my chodili všichni na piano, maminka chtěla, ona to chtěla prolomit jako. A oni nás vraceli z těch hodin, jako invalidní úplně. A chtěli s náma jiný. A ruční práce, kreslení, já dělal takhle tuškou nahoru, já nevím, jak se dělá nahoru. Perspektiva, nic, jako katastrofa. Tak jako koukám na to s takovým hnusným pocitem, jak někde klarinet, saxofon, ještě si zahraje divadlo a koherec, ta si vydá desku, la, la, la. No, tak co se dá dělat, no? No, to říkají vždycky tyhle. Tyhle vyžírkové říkají, co se dá dělat, no? Tak jako, já mám absolutní, ona skoro. Co já nemám dělat? Absolutní. Nemáte absolutní, nemám. Jo? No, to jak vždycky, když to někdo řekne, tak bych měl hned ránu. No. Že má nebo že nemá? No, že má. Že má, no. Bych mu řekl, a proč potřebuješ absolutní, tak mi kus dej, blbečko. A to není výhra mít absolutní sluch. Ne? Mm-mm. Já slyším jako zvíře, šelesty, kravály. Já mám sluch jako myš nebo něco takového. Tak to je dobrý, ale. Žena je z toho zoufalá, no. Já slyším zvířata, nebo šumění, vrčení, takovýhle jako. Já mám nějaký půdovej sluch takový. Ten mám teda absolutní. No. Já taky všechno slyším, bohužel. Každý klepání, šustění. No všechno. Všechno. A nepravidelný zvuk ledničky. No, i teď tady něco taky šustí. Tohle taky, no, to slyším, já to všechno slyším. Já vás od vás slyším, protože slyším tohle. Já si to připadám, jak doma teďka. Jak kdyby to byl táta s náma. Ale jako když mi dáte notu, tak začne blouznění. Ale já se dokážu trefovat celý den.
do toho tónu. A já taky. To nejde jen tak hned. No ne, tak mě to leze na nervy, hele. Vy mě to tady popisujete. Mě to taky strašně leze na nervy. Tak možná máte absolutní sluch, ani o tom nevíte, že ho máte. To myslím, ne. Že by se někde prokouslo už. Prokouslo. Mm. Já jsem jednou v divadle měl zpívat, to mi naplánoval kolega Orne Spev, on z toho měl škodolibou radost, jak jsem na tom se zpěvem. A ten člověk mě korepetoval, pak odešel pro vyčerpání a přišel jiný, který říkal, že je hlavně psycholog. A pak vyšla recenze, Kraus buď zpívat neumí, nebo to dělá. Tak to byl vrchol mý pěvecký kariéry. To je super. Ne, to bylo dobrý. No, tak... To byl vrchol, co jsem rozhodl. Ano, ale tak vyspíváte. A vyspíváte jako taky cokoliv teda? Jasně, teď bude Český slavík, tak... Budete zpívat tam? Budeme zpívat. Ne, my tady budeme možná zpívat. No tady budete zpívat. Budeme no ne, ale že jako můžete zpívat cokoliv oba dva? Cokoliv. Cokoliv úplně ne. Operu ne, ale jinak cokoliv. Metal taky ne, ale jinak cokoliv. Metal ne, ale myslím jako... Metal zpíváš, jako že bys tam řval z plných plic? A tak on umí všechno, jo, teď já to povídám, že metal dobré. Metal ne. No a tak... Jsme bago, předtím byly tyhle ty cípy a víš, to trvalo asi půl dne, než jste to dítě zabalili. Mezitím se to dítě podělalo, takže jste... Když jste dozabaloval, tak už jste měl mokrý ruce, takže jste... Ale sousedí na chalupě... Mají taky miminko nový a ty prostě nekupujou ty pleny, dělají tady tyhle. Jo, no to je návrat, to jsou ty, co rodí do košíku nebo ve vodě. Rodili doma, no. No to je eko, no. Ale ne, tak ale... Když ty kolik... děti budou takový zeleňoučky za chvíli až víc, no. Kolik těch plen musím vyhodit a kolik z toho je odpadu? To je jedno, oni chtějí pro děti to nejlepší a to je návrat k přírodě, to je hodně... To je velmi silný hnutí takový, já ho pozoruju tajně. Ty chceš taky návrat k přírodě? Jako já myslím, že... Já bych, kdybych nemusel, tak se vrátím do přírody hned. No ne, vy myslíte, že byste si šel sám do lesa třeba, nebo tak, ne? Ne, kdybych nemusel hrát, no. Tak bych zůstal prostě někde... v nějaký chalupě a tam bych zůstal. Já vím, to není to. Oni rodí do nůše a chtějí, aby ten muž tak trošku lovil, nebo mají nějaký pozemek a tam obdělávají zeleninu. No jasně. A to je super, ale. No nevím, hele. No. No já super. Abyste někdy něco vypěstoval někde? Když byl covid, no. Tak jsem tolik práce na chalupě v životě neudělal. No ale jako co jste udělal, co jste vypěstoval třeba? No tak co jsem vypěstoval, já jsem moc, jenom nějaký rajčata, jste dal s přítelkyní, jsme vypěstovali ale nějaký cukety a tak dále. Teď před chvílí jste jí zapřel, ale. Ne, nezapřel. Vy jste se rozešli mezi tím, jo? No. Člověče, tam bude nějaký kiks někde. Nebude, tam prostě, tam potom... No tak se vrátíme k tomu. Tak nějaký rajčata jste říkal, to jste si koupil takový, ty už tak, jsou připravený. Tak hlavně ona to vypěstovala. Jo, takhle to vypěstovala. Já jsem to zalejval potom. Jo. No tak to chápu. No. Takže kdybyste takhle byl s přítelkyní, tak byste byl ochotný se vrátit k přírodě. Ale vlastně tam je takový práce na té zahradě, že... No je, no. Třeba jenom vypálit ty jabka, nechat vypálit a tak dál, tak to... Vy je vypalujete si sám? No. Jo. Jabka, švestky. No, vy hlavně pálíte chlast teda jako. No. Čili vy máte zahradu jako zdroj budoucího štěstí. Je to tak, je to... Že ta zima potom uteče jak voda, že jo? Zimy tam jsou krásný. A vy si pálíte sám jabka, jako že to dáváte do toho? Ne, já si to nechám jenom, já si to udělám, nechám to skvasit, pak to odvezu. Odvezete, no, jo. To je jako... Takový machr nejsem. No, my máme mě tak... by bylo líto, to, že se to zkazí, že to zkazím a té práce, co zatím je, to by mě nebavilo. No, ale tak Aničko, vy jste o dost mladší, vy třeba tohle vůbec nemáte, ne? Zatím. Ale jo, jako taky... vlastně docela mám. Já bych Anička se... musí. Já jak musím, to? Protože potom dostanu čoromoro tady z druhé strany, že to nedělám. Jo, jakože ale... se o to musíte starat spolu, tak no. No, to musíme. Jo, takhle. Tak on by se o to nikdy nepostaral, že jo? Prosím, já moc jede na statkáře trošku, ne? A on je statkář docela teda. On tam chodí v takových jako teplácích pochybných. Tomu rozumím, no. Má tam kuslik trávy za ušima, v uších.
a všude možně. A je tam úplně jiný člověk, jo. Tady v Praze to se umí. A tam je úplně takovej rozněžnělej, no, protože chlap patří do přírody. A on tam patří tuplem. No, my jsme vlastně přírodní. Vy jste úplně přírodní. I když pronásledovaný, tak ale přírodní. My jsme ohrožený druh. Jsme a taky my s přírodou hned splyneme. No samozřejmě. I v oblečením, i designem. Plavzama. Já tam nejradši chodím jak trhan. No a když přijede žena, začne prát, saponáty, znečišťuje, jo. Že jo, kosmetika a tak dále. A žena hned začne něco sklízet a ta chlap splyne a zmizí vlastně. A žena začne tam budovat hnízdo, znečišťovadla různý. Já si myslím, že žena má celkově ráda, když ta příroda je v přírodě a ne v baráku. Ne, ale žena má takový jako velmi hezký put budovat to hnízdo a tak dále, ale je to strašně náročný pro přírodu. No. Zatímco chlap splyne, aniž by si toho kdokoliv všimnul. Někdy ani ten chlap to nezjistí, že už je splynutý. A řekne mu to ta žena právě. No. Ale ta žena, no tak ona má takový nároky a pak je tam druhá věc, že žena má velkou spotřebu vody třeba. Jo. To je samozřejmě. Muž vydrží bez vody velmi dlouho. A tak kvůli tomu Felix koupil na chalupu takový necky, který napustil vodou a koupili jsme se tam teďka celý léto ve vodě v neckách, v jedné vodě teda. Já bych to uvedl na pravou míru. To nejsou necky, Aničko, ale je to pískovcová kamenka. Pískovcová kamenka. Jo, takhle. Takzvaná stírka. Stírka. Neboli no, velké koryto, ano, pro jo. Lajky řečeno. Velké ano. No a to je velký jak vana. A vy se v tom krásně takhle můžete ráchat. Takže jsme se v těch neckách koupili 2 měsíce. V ledový vodě. Aby ale jsme šetřili. Ale to nejsou necky, to je stírka. Stírka. Já jsem tak hloupá. To má úplně jinou hodnotu. V neckách meješ prase, ale v tomhle Teď říkám, že se v tom koupáme 2 měsíce. Tohle je stírka, to je vlastně takový pohádkový koupání úplně. Přesně, tam to je otvírání studánek. Tam teče voda, to je napojený na vokapy. Jo, to ono to je průtokový. Průtok, jako, to je tak, boží, ale... to je nádhera. To je nádhera. Já to miluju. Já totiž mám takovou uchylku, že sbírám koryta pískovcový. Prosím vám. No. Máme ale to je koryta. Nějaký, to je obzvlášť nějaký vážný. To je kolik, vážný, no. Kolik jich máte? Asi 24. Máte 24 koryt? A tak to vám... Ale jenom z pískovce, pozor. Jenom z pískovce. Jenom z... A když se dozvíte, že je někde na druhé straně republiky, jedete pro něj, to jedeme. Koryto musí k vám. No, teď už jich mám hodně, takže už to moc nemám kam dávat. Ale bylo to tak. No a vy ve všech máte stírky, nebo jenom jedno je jako stírka? Stírku mám jako takovou tu obrovskou, tu mám zatím jenom jednu. Jednu. A že byste chodil kaskády? Šlo by to. Že by to protékalo z koryta do koryta, v každém korytě by se mohl někdo ráhat. To bude krásný. Vás tohle mu neraďte vůbec, on to fakt udělá a já už potom nebudu moc chodit nikdy na té chalupě. Ale vy budete v jednom z koryce ráhat. A jo. Já se... Tam může být najednou 24 lidí ve vodě. To je skvělý. Děti chodí do toho velkého, ale já mu říkám, hele, to je moje, já ti tady dám jiný. Malý korítko. Malý korítko, podívej, no. Krásný, červený pískovec, nádherný. Nádherný, ty no. Se v tom můžeš ráchat, jako, no a je to tvoje. Pustil muziku ještě a... Já tam, to je taková venkovní koupelna, by se dalo říct. Já to celý rekonstruuju, takže musíme dělat základy, stodoly, všechno vykopat, nabetonovat. Se sousedmi strašně pomáhá, takže to děláme takhle ve dvou, tam mundíme tohle, no a... A soused se občas ošplouchne ve stírce za to? Ne, to ne. Ale to jsem nevěděl, že se teda tak nevyužít, no, tak 23 koryt pomalu bych brzdil, no. Čekejte, já to spočítám rychle teda, abych nebyl, aby to ne... No, no 22, 22, 20. Na ty mince, 20. Na ty mince nevím, jak rychle to spočítáte. Raz, dva, tři. 5, 6, 7, 8, 9, 10. No řekne míň teďka samozřejmě, 11, aby to nebylo 12, trapný. 13, no, zajímavý je dívat se, jak to počítá. 17, 18, 19, 20, 21, no. 22. No. To je gratuluju. Moc stejně. Je to nádherný. No je. Přijeďte někde na chalupu s klukama, já vám to já ukážu. Já koupím plavky a přijedu. Budete mít svoje koryto. Budu mít své koryto a udělám si luxusní stírku. Ale já pamatuju,
Anife, taky jste dělala břišní tanec, ano. Už děláte to ještě? Nedělám. Neděláte. Nedělám, pane Kraus, protože vlastně tehdy, když jsem přišla, jsem byla taková ta mladá, ještě takový ten křupový salát, když se to předvede, tak to je takové hezké, že jo. Proč? Já už 15 let to nedělám, aha. Protože vlastně jsem si říkala, chlapi mají ráda, když se koukají na něco hezkého, proč mám ukazovat svoji starou kůži, že jo? Tak to, ne, to chápu, no, ale a když jste říkala, že to jste byla takový křupavý šalát, to je zajímavý, ano. Že máte ty gastronomické metafory takhle. A to je takový hezký. Jo, a teďko bychom to vzali jak, kdybychom chtěli to gastronomicky přirovnat? To nemám, já mám na to stará vražda. Teď jsem stará vražda. Ano. No, čili jsme z jídla úplně vypadli. Úplně mimo, no. A dostali jsme takže se. Vlastně, jak říkám, já to nedělám, protože první věc, už mě to nebaví, protože orientální tanec vždycky byl takový ten ženský, hezký, předvést se. Pamatujete si, no, jak pamatuju. Jsem vám ukazovala, tak jsem říkala, že předvedla jsem se, že jo, v plný krásy a tak dále. Je to hezky. Jenomže teď otevřete tu televizi a tam máte prostě ty videoklipy a tam ty polonáhy ženský, že jo. No, oni vůbec neumějí zpívat, že jo. Tak chlapi to mají v televizi a ještě mají se na to koukat. A vy třeba dáváte si na Instagram taky fotky? Prosím vás, já Instagram, pane Kraus, já pořád koukám na to červené okno a tam pořád koukám, jako protože vím, že to jsou ti lidi. Ano. Jo, takže já se moc omlouvám, že takhle nekoukám. Ne, to mě nevadí, ne, já jsem rád, že tam ale koukáte. Já to řeknu takhle, já Instagram si provozuju opravdu, že každý hlas, který je tam, já ho znám. Nekupuju si hlasy a nepotřebuji jako některé herečky, abych řekla i ty jména, ale pak potom. No to bych nechala potom. Že jo, ale některé herečky, aby se naplnili tam ty lajky, tak si ukazuju svoje všechny, co mají tam to a tak dále a musím ukázat toto a toto. Já to nedělám, já ukazuju štrudel, já ukazuju dorty, já nepotřebuju to. A je to mladá, krásná holka, žije s ním už 13 let. Já říkám, Romanko, co vidíš na mým starým? A ona říká, já ho miluju. Říkám, tak si ho miluj. Takže vlastně Romanka se mnou je kamarádka, chodíme spolu do divadla, chodí ke mně do kavárny. Prostě se máme rádi, dokonce on zná mýho Jensika, tak se můj Jensika? Němec. Jensik, Jens. On se jmenuje můj Němec Jens. Jo, váš Němec se jmenuje Jens. A můj Němec se jmenuje Jens a oni dokonce s Ivánkem se znají. A jak jste se seznámila s tím to Jensem? To byl můj první zákazník, ale to ne. To byl úplně první zákazník? Ne, jakože to není zákazník, jako tam, víte, co myslím. No v té kavárně, ne? Jo, ano, no. Ne, že by někdo si myslel jinak. Ne, kavárně to byl můj první zákazník a já jsem mu řekla prostě, že mluví blbě česky a tam ten kadeřník, co ho stříhal, říkal, že je to Němec a já, protože moje celá rodina žije v Německu a původně jsem šla do Německa. No jo, to je vlastně známý, že vy jste omlou vystoupila na Florenci. Ano, původně. Vy jste jela do Německa a ano, spletla jste si to, ano, vystoupila jste tady, ano, že jo? Ano, a každý si říká, to není možné, to je výmysl. To se musí stát, pane Kraus, já jsem vystoupila, já jsem tehdy byla mladá holka, takový jakoby, o, vidíš latinu, o, Evropa, Anife, ty už jsi v Německu. A pak voláš ty budky, že jo, přijďte si pro mě, a oni mi přijdeme, no, Turci přijdu, ne, přijdu, prosím vás, pondělí s Turkem se domluvíš, středa 100% dorazí, možná, no. No a zůstala jsem tady, že jo, takže ten Němec přišel za mnou, tětka, ale o něm se nebudeme bavit, protože vlastně to není tak zajímavé. Dobrý, tak to dáme stranou a... Frankfurt se Afgance. Takže jo. Vlastně Berlin je největší turecký. Ne, počkejte, já si totiž pamatuju, že vy máte hrozných sourozenců. Že? Ano. Muazzez, Mehmet, Gülcikan, Gülümser, Anife, to jsem já, Emel, Ruždi, Ismail, Bide, Şerife. A ještě jednou, já nevěřím tomu, že to pamatujete. Ne ty jména. No já musím ji počítat, protože musím si představit ten obličej. A kolik jich je teda? Devět. Jeden umřel. Ale to nebudeme vyprávět, protože to je smutný. To prostě... je smutný, to tady nebudeme. Takže jeden umřel, ale devět. Devět. A každý rozprsknutý někde jinde. A jsou starší i mladší. A oni jsou i starší i mladší, dokonce to poslední jsem si adoptovala, tak ta žije v Čechách. Jak adoptovala? No já jsem si adoptovala totiž svoji vlastní sestru, protože vlastně moje vlastní sestra je 8 měsíců starší než můj syn. No a stalo se tak, že maminka měla a já taky měla. Maminka byla vlastně v pořádku ve věku a já jsem byla mladá 17-letá holka. No. No takže vlastně, když maminka porodila Šerinku, tak už neměla. Mléko? Tak já jsem měla čerstvě, že jo, protože syna jsem měla. Já jsem byla jako kojna ze siročince. Moje kamarádky, co rodili, tak chodili ke mně, aby si nezničili ňadra, tak já jsem kojila ty děti, že jo. Ale to je a vy jste si teda kojila svoje dítě a ještě sestru. Ano, protože vlastně to se dává mlíčko, proč ne? I to dneska ty matky, co jsou, tak taky to dělají. Dávají svoje mlíko někomu jinému. To se dělá, pane Kraus, to nevíte? To nevím, ne.
Dět kráva taky dává mlíko nám. A kde se to dělá, nebo co? No normálně je banka na mlíko. Banka na mlíko? Ano. Jsem ještě neviděl. Fakt, jako maminky, které mají hodně mlíko, tak to takové. No to vím, že to dávají pro miminka, to dávají někam do nemocnice nebo do porodnice. No to je úplně stejně. Já myslím, že to je na ulici, jako. Ne, to nedávám do nemocnice, tak jsem to dávala rovnou takhle moje sestře. Ne, takže jsem no si vzala, když tatínek umřel, protože táta bylo 26 let starší než maminka, takže pochopitelně mohl umřít dříve, že jo. Ale v 62 si udělal tu moji sestru, že jo. No tak jsem si ji vzala, starala jsem se o ní, tak jediná ona tady je. Jinak v Německu mám maminku a moje maminka je strašně roztomila. Jo. Protože vlastně, no je to takový, víš, jako ona byla zvyklá na úplně něco jiného, že je tam už kolik, 15-20 let, ale pořád to pro ní dělá problém, aby se naučila kartofl, apfel, apfel, kartofl, takže pořád mluví turecky, člověče. Pořád. A ještě mě řekněte, tak divadlo děláte takhle s Ivánkem nějakým? Nejenom tohleto, já mám divadle u hasičů například stálou scénu, takže pan Spurný, zdravím vás, pane Spurný, strašně super člověk. Jsou tady všichni, jo, vy zdravíte do televize. Ne, do televize, za covidu my jsme nedostali nic. Já jsem si říkal, že možná divadlo je plný vašich známých teďko, ne? Ne, prosím vás, to kdyby bylo moje, tak to by neměli jste místo na to. No. To u nás je jako stadion, takže vlastně v divadle u hasičů mám stálou scénu. A ještě mě řekněte, Anife, vy jste taková mluvná, že jo? A přijde třeba pak někdy chvilka, kdy jste taková... Ano. Jo? Já musím vám říct, že já když jsem doma, nejsem taková, že bych mluvila. Můj muž přijde a já mu udělám tu večeři, nechám ho vydýchat se do 10 hodin. Po 10 hodin si dám drink, popovídáme se všechno, nebudu vyprávět úplně všechno. Takže já jsem člověk, který jsem strašně klidný. Já například mám ráda, když vezmu svoji vnučku a vůbec nic neříkám, ona stejně nemluví. Co bych si mluvila, že jo? Ona nemluví. Tak tlačím. No ne, mám, ale je to kolik, rok a 7 měsíců. No takhle, no tak to je. No tak umí jenom, že ona krysám říká sisi, to je jediná věc, takže nemůže s ním mluvit. Takže to je jediný moment, kde nemůžeš mluvit. No. Tak vy jste stoupenec velmi pokrokových myšlenek. Ale to takhle mě učila moje babička, ne maminka. Moje maminka totiž, prosím vás, ta vůbec je tak strašně nemluví. Moje matka nemluví. Já jí říkám, mami, řekni něco, nebo ti dám facku. To ne, že to, protože fakt je tak strašně tichá. A ona, když něco řekne, ale fakt to sedí. To je taková. Ale moje babička byla taková, že já si pamatuju, že máma mi říká, já nemám ráda tvoji babičku. A já říkám, proč, mami? No, protože ona vždycky v noci přinesla ten turecký talíř a tam byl ten ořechy, med a čokoláda a čajček a vykrmovala vlastně dědečka, víš, jako mýho. A já říkám, to je krásný, mami. A ona, ne, to není krásný, protože vlastně ona se více o ní starala. A já říkám, mami, to je... To je hezky. Babička vždycky říkala, já to říkám, že maminka to říkala, protože to je blbý, když to říkáš babička, ale babička to říkala, jediná Allah je na nebi, druhé je na zemi. Tak když se bude starat hezky o svého Allaha na zemi, to znamená, že ty budeš v pohodě. Ano. Když můj muž bude v pohodě, já jsem taky v pohodě. Já nemám ráda holky, které vlastně mají muže a pomlouvají svého muže. Tím pádem, proč žiješ tím chlapem? Výborně. Že? Výborně. No. S tím, že u Bitcoinu se ví, že kolik jich bude, 21 milionů? 21 milionů, ano. A už je jich teďka aktuálně vytěžených skoro 19 milionů, 18,8, myslím. To už no tak to už začínám být nervózní tady. No, dokud to jde, tak ještě kupujte. No. No, a pak je další věc, že to jsou diskuze o tom, jak to spotřebává tu energii, protože to ověřování se dělá většinou na přístrojích, které potřebují prostě příkon energie, ale tady třeba je grafická karta, no tak to za stolik energie nemá, ono to taky málo vytěží, ne? No tohle, co vy tady těžíte, bohužel netěžíte Bitcoin, ten se už na tom na grafických kartách netěží, ten už se těží na takových ASIC minerech, to jsou takové mašinky. Kolik toho tady dneska vytěžíte za večer, nevím, no, mám moc, ne, tak za dolárek třeba. No, no, no elektřiny tak za dva a tohle tak za dolárek. No a to je právě to, že ti těžaři vlastně hledají ty nejlevnější zdroje a proto spousta těch lidí říká, že je to neekologický, ale není to tak úplně pravda, protože oni jdou třeba za těma vodníma zdrojema, které jsou vlastně ekologický a levný. Protože to třeba vlastně v té Číně vybudovali ty vodní elektrárny a pak zjistili, že to na nic nemají, no, tak tam snížili cenu a přišli tam ti těžaři, protože ty to vždycky rádi odeberou. Jo, to je jasný. No teď se o to pokouší Salvador nebo co, že jo? Ano, ti dokonce budou těžit z vulkanické energie. Mají a ty tam... to chtějí mít jako státní měnu?
No oni to přijali jako zákonný platidlo a skutečně to tam používají vlastně vedle amerického dolaru a už to normálně používají. Dokonce tu... No tak oni žádný dolary nemají, oni tohle musí používat, protože oni nemají skoro žádný peníze. Oni jsou takzvaná dolarizovaná země, takže přijali americký dolar a vedle toho si právě přijali ještě Bitcoin a už údajně tu aplikaci používá asi 3 miliony lidí, což na 6-milionový Salvador není úplně špatný výkon. To není, no ale to bychom taky měli vysvětlit, to není tak jednoduchý, že jo, to ukládání té kryptoměny je samo o sobě taky trošku náročný. Myslíte, když si to chcete uložit pro sebe? Do peněženky. No, buď můžete mít nějakou softwarovou vlastně peněženku, tak jak dneska máte elektronické bankovnictví v telefonu, tak to můžete mít taky v telefonu, ale úplně nejbezpečnější je takzvanou hardwarovou peněženku. Tady je skvělá česká firma, která to vyrábí. No. Takže my jsme v tom docela jako vůbec v tom oboru jako dominujeme, jako Česká republika. Že jo? Bych řekl, že hodně. No to bych řekl, že by nám mohlo dát ohromnou perspektivu, když jsme v tom oboru tak dobrý. No. To se furt mluví o té přidané hodnotě, tak tady je, ne? Já právě nemám pocit, že třeba ta politická garnitura by si to jako uvědomovala. Že a to si nemusí oni uvědomovat, tam se můžeme proniknout bez politické garnitury. No to můžeme, to se nám taky povede samozřejmě. No. To už se nám daří teďka. Že jo? No jasně. A v čem třeba? No tak máme tady třeba ten nejstarší mining pool, tam, kde se právě připojují všichni ti těžaři, tak ten, tak ten vynález je taky český, vznikl vlastně tady v hlavě toho stejného člověka Marka Palatina, který pak udělal i ty hardwareové peněženky, nebo ještě společně s Pavlem Rusnákem. A těch prvenství je tady víc, máme tady obrovského výrobce těch bitcoin matů a obecně bych řekl, že se o to tady zabývá, že se tím zabývá tady docela hodně velký počet lidí. No ale ještě bychom měli vysvětlit to, co jsme říkali na začátku, že je ten ten princip je taky proto tak důležitý, aby se nedal tam, aby se tam nestal podvod vlastně, ano. Že jo, v rámci těch transakcí. A ta měna taky nemůže být znehodnocená, protože my skutečně víme, že jich bude jenom 21 milionů. Bude jich 21 milionů, pak už přibývat nebude. No. Jak to? No je to nastavený v tom kódu a vlastně tím, že jsou tam všichni ti těžaři a hlídají se, tak jeden vlastně druhýho hlídá a oni to ani nepřípustí, protože oni by si tím znehodnotili tu svou práci. Takže a jako je to velký protipol tomu, jaký peníze máme dneska, které jich vlastně jako neustále přibývá, že jo. Amerického dolaru přibylo za poslední rok a půl asi 20% do oběhu, takže to se vám s Bitcoinem nestane, ten znehodnotit úplně nejde. No to je jedna věc a druhá věc je, že vlastně všechny transakce jsou zapsané v té databázi. Ano. Všechny, za celou historii přece té... Ano, ano. A to hlídají právě i ti těžaři, aby tam právě tím, že je to zabezpečené tou elektřinou pořád neustále, vlastně každý 4 roky se zmenšuje ten počet, kterých se jich jako uvádí do oběhu. Ale na těch grafech, nevím, jestli to tady máte připravený nebo máme, ne. Myslím. No tak to já vám klidně řeknu, jak je to s tou cenou. To je totiž tady to samozřejmě vždycky všechny zajímá. Tohle to je starší graf. Kdyby tam šel hodit úplně ten první, co tam tohle byl. Tohle 2001 a tohle 2021. Ještě úplně na začátek, prosím. Ještě na začátek. Tak, to je ten současný vývoj. Ano. My jsme se dostali někam na 65 tisíc dolarů teďka na jaře a pak to spadlo na 30. Jo. Takže minus 55%. Ale proti tomu, no. Že jo. A spousta lidí říká, no tak to je hrozný, co to je za udržitel hodnoty, když to odepíše 50% za chvilku, že? Ano. Můžeme ten další graf, když tak, prosím. Ještě, ne, ten rok 17-18, tady. A to tady někde u vás byl pan Dominik Stroukal, ekonom. Ano, jsme jediný pořad, který podporuje kryptoměny. A Dominik je trošku prokletej. On vždycky, když napíše knížku, tak to pak spadne. Prosím vás, píše něco? No, teďka zase napsal, zase to spadlo. No. Jo. Ale tady vidíte, že to vyletělo na 20 tisíc dolarů a spadlo na 3 tisíce a odepsalo 84. Jo, takže ten Bitcoin to jako standardně dělá, prochází tady těma bublinama. Jestli můžeme ještě na ten graf 13-14... Tady vidíte něco podobného, vyletěl na 1100 dolarů, spadl na 160, ano. Odepsal 85%. Ano. A ještě by tam měl být ten z toho roku 11. A tady, představte si, to vyletělo na 32 a spadlo na 2, takže tohle byla jedna z těch největších bublin, protože tady to odepsalo 94%. Procent. Ale někdo, představte si, že nějací blbci to kupovali za 32 dolarů, že? Za 700. Počkejte, jako laik se zeptám, jeden bitcoin, řekněme laik, nebudeme říkat ty ceny, koupím si, řekneme za 100 tisíc jeden bitcoin, řekneme. No. A pak se stane bum, já ho mám za 100 tisíc a druhý den ho mám za 500 korun. No nebo za 500 tisíc. Ono to tak vypadá, ale jestli a můžeme ještě jistý, na ještě to napřehled... je jako kdyby si šel jako ruská ruleta, člověče. To je jako akcie. No ne, a teď já vás to právě... tak přesadím potom.
Teď to právě pochopíte, až se podíváme na přehled všech těch bublin. Tak se podíváme na přehled všech ještě bublin. Ještě na ten další, prosím. Zase by bylo... Protože ona ta bublina vždycky to spadne a zůstane to vejš, než to bylo vždycky. Rok, dva, ano, to je ono. No. A tady vidíte ty jednotlivé bubliny. Podívejte, takže... co byste měla, kdybyste to nervala do blbýho zlata. Takže ta současná je tam nahoře. Já jsem tady mluvil o nějakých jiných, ale ty už v podstatě na tom grafu ani nejsou vidět. Ano. Protože tady máme nějakou velkou bublinu, ty to vyletělo na $32, ale dneska... Já myslím, že po dnešním pořadu to půjde na no, takže to bylo za nějakých 700, ale dneska to je třeba, ono to se to zase trošku zesypalo, ale už to zase máme zpátky za milion, no, kolem 50 tisíc dolarů. Kolem 50 tisíc takže ona jako skáče nahoru dolů, ale je vidět, že jako dlouhodobě, ještě jestli můžeme úplně ten poslední, jak jsou tam ty bubliny úplně všechny, tak v tom přehledu, tak tady je vidět, když si to zlogaritmujete. A že, fen, nevyrušujte tam. Že ten trend je vlastně docela pěkný. No ten trend je velmi pěkný. No, podívejte se, Anife. No. Nerozumím. Nemáte tady na hrou graf se zlatem? Ten je takhle. No, ten jako, to je na dlouhodobější investování. Počkejte, řeknete mi vy, dobře. Je dobrý zlato? Já si myslím, že docela jo. Nedocela, zlato vždycky zůstane. Nikdy neklesne úplně pod cenu. I kdyby nic bylo, tak si uděláš hrob ze zlata, ale je to zlatý. No jo, otázka je, jestli potřebuji mít hrob ze zlata. A otázka je s Bitcoinem, jak by ho dělala? Takhle, pokud by ten s Bitcoinem to je jednodušší. Zlatý hrob nebude dlouho zlatý, pevou loupou. S Bitcoinem vám na ten šutr takhle dají tu flešku. To je ta peněženka. Je pravda, že jsem dostal hodně dotazů, ale jak stavět hrob z Bitcoinu ještě ne, no, takže to je... To mě napadlo. Ona nechce stavět hrob z Bitcoinu, ona by chtěla na tom hrobě vystavit ten majetek. Jo, aha. Že jako? Má ty Bitcoiny a už je mrtvá. Ano. No to zlato má stejnou funkci. Podívejte, co všechno mám, ale už o tom nevím, no. Jenomže tu flešku ti můžu vzít. Víš, no já vím, ale ta peněženka takhle vypadá třeba, to je fleška nebo to je hardware takový. Já dokud nemám ty peníze takhle šustit, víš, jako abych to cítila, tak to ale prostě... Ale oni končí tyhle prachy, jako. No to já vím, to my lidi si všechno ukončíme. No, no ne, ale tak tady třeba ty peněženky, tam je to dokonce komplikovaný, že jo, je známý ten případ. Anife, to by bylo něco pro vás, ten ano. Člověk, kolik tam měl peněz, jak se nemohl dostat přes to heslo? Jo. No to jsou snad jako... tisíce bitcoinů, no, jakože takže miliarda třeba dolarů klidně. To miliarda může... dolarů. A nemůže se tam dostat, protože zapomněl heslo. No vidíš to, tak jaká je to investice? Teď si představ, baba sám to dá, pak chytí Alzheimera. Tak a to, zapomene. No to vám nevadí, to už nic nescháníte potom. Ale ti děti... Možná tím dětem by no, když to máte Alzheimera, tak to už vás to nepálí, ale...